bylo to v pohodě, mě stalo docela hezky. A jsem ráda, že jsem nebyla tolik nervózní před prvním startem, jako bývám, takže super. Byla jsem nervózní, ale bylo to taky dobrý a já to mám tady ráda v Londýně, takže třeba jsem se vrátila někam, kde to mám ráda, tak to bylo lepší. V semifinále, sice myslím, že to je jedno z pomalejších semifinálů vůbec na mistrovství Evropy, protože 24-1 si myslím, že není úplně hodno semifinálových příček. Ale tak využil jsem toho asi evidentně, takže fajn. Tak já bohužel tu 50 asi ideálně nikdy mít nebudu. Je to takový hrabání, no. Ještě jsem tam hrozně dejchal do toho. Nevyšel mi vůbec dohmat. Neříkám, že kdyby to vyšlo, že by to bylo rychlejš. Tak vlastně je to 40 za mým českým rekordem. Na to, že jsem se na tu 50 vůbec nepřipravovala, tak jsem tady s tím časem spokojená. A to 14. místo je taky super.